zdravím vás u dnešního videa. Dneska budeme zkusit vytradit tady tento banán hoverboard, takže bychom mohli už na to. Takže jdeme vytradit, ale mezi tím bych si šel zatočit, pokud tam mám. Takže bych tam šel. Jo, ještě nemám. Takže bych si šel otevřít aspoň něco. Tak padne něco dobrýho. Ale jo, dobrý, tak něco bylo. Dobrý, takže zkusíme v dnešním videu. Uvidíme, co by mi dali offer za tady ten banán. Jo. Takže ten mi reálně dal tady to. Uvidíme, co mi lidi dají nejvíc za offer. Jo. Je to strašně moc zajímavé, co mi lidi budou dávat. No lidi, takže můžete se těšit, že dělám streamy na TikToku, tam jsou hodně soutěže. Já bych šel do Training Plazy, kde jsou prostě lepší lidi. Jdeme tam. Jsme tady lidi. Takže bych šel něco dát, třeba sem něco prodat. A zkusíme zase trade jako vždycky. Doufám, že někdo mi dá super offer. Takže někdo dal. Kámo, teď mi tady dává 700. Kámo, jestli ty za tohle chce tradenout, tak to bych nebral. No, jako už je lepší offer, než tam ten mi dal jenom 3000. Tento je rozhodně lepší. A půjčím mi tady fanoušek. A děkuju moc. No, tak jako 850 000 jenom, kámo, ten hoverboard má 14 milionů. Já si myslím, že tady se nedomluvím. Jo, další. To je ten samý. Aha. Tady, takže tak. Lidi, a můžete se těšit. Budu vydávat denně videa. A můžete se těšit. A zase počkám, nechci. Dobrý, ale tak tady se nedomluvíme. Že šel bych nějaký třeba vajíčka koupit. Jinak lidi budu dělat si svůj merch. Takže kupujte. A jdeme tedy do tom. Každopádně budeme pořád natáčet, ale mám svýho střelače, takže mi bude střelat videa. A doufám, že to bude super. A že se vám tohleto video bude líbí. A tady nikdo není. Byl bych strašně rád, kdybyste to olejkovali odběr. Podpoříte s tím mě i sebe. Kdykoliv to můžete zrušit. Že super. Takže tady má nějaký vajíčka. Ale pro videjko to koupím. Jo. Ještě abys neřekl, tak pro videjku koupím ještě jednu. Tady tu.
Tak a jdeme si to lidi otevřít. Už tady nic dobrého nemají asi. Jdeme domů. Otevřeme si to. A to pro dnešní video by mohlo být všechno, protože nic a nikomu žádný offer mi nedal. Můžeme to zkusit ještě doma. Jinak, kamo, chtěl bych mít v indexu třeba Titanica, jo, takže, kamo, jsem zvědavý, co mi budou chtít dát lidi za to. Takže doufám, že mi lidi budou chtít dát dobrý ofry. Tak tady, kamo, nevím, za čím se dali, takže na konci videa si otevřeme vajíčka. Bych chtěl ještě dělat trady s nějakýma. Kamo, měl slabý věci, jsme se asi ani nedomluvili, bro. Nikdo nechce, no. Takže lidičky, já bych šel udělat to, že bych si teď otevřel ty vajíčka. Ještě něco bych třeba udělal opening. Jdeme na to. Pojď, hučuč. A jo, dobrý. 2 knížky. Dobrý, takže aspoň něco. Jdeme tady na tu 10. Pojď, ať je tam něco dobrého. Jo, knížky dobrý. A jo. 9, kamo, tak tady ta knížka je nejlepší. 9000, že super. Že mohl bych otevřít ještě něco tady. Co tady bych mohl otevřít? Něco tady. Jo, lidi. Otevřeme si něco. Dobrý. Trade se mnou někdo, co bys mi dal offer. No tak to bych asi nebral, kamo, 2000 jenom. Tady ten hoverboard má 4 miliony. Jako něco přidává, ale zatím to ne, kamo, zatím není ani milion. Takže bych to asi nebral, kamo. A dobrý offery tady nabízí. Tak kamo, to asi nevezmu. Ale přidával zatím, přidával, neboj se to, kamo. Chce to, chce to. No tak to vůbec. Jdeme ještě něco otevřít, lidi. Jo. Bude určitě opening, kde budeme otvírat tady těch 100 giftů. Tyhle těch 100 giftů pak otevřeme. Na příští videjku můžete se těšit. Bude to OP úplně. Jdeme teď na tady ty. Doufám, že mi tam padne nějaká úplně dobrá knížka. Slabý. Jo, jedna dobrá legendárka, další legendárka, další a další. Takže za mě docela dobrý, ale pořád není jsme v profit. Že bych šel teď na pár vléček, bych šel otevřít. Tak. A ještě tady.
Takže nic, GG lidi. Takže můžete se těšit, že příští video natočíme, jak budeme dělat opening tyhletých 100 a tyhletých 50, takže se máte na co těšit. A už se nebudu dál okecávat, tak čau.